Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kuciánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Studoval jsem kdysi v Rakousku a dostal jsem se tam na ekologické statky. Když jsem tamní hospodáře chválil za způsob jejich hospodaření, tak se divili a říkali, že nedělají nic zvláštního, že to je přece úplně normální způsob hospodaření, protože takto se choval jejich tatínek, dědeček i další předci. Vyprávěl před týdnem inženýr Vít Syrový. Některé posluchače nepotěšil, protože také předvídal, že se blíží doby, kdy si rozhodně nebudeme moci kdykoliv v roce koupit v obchodech cokoliv. Doslova prohlásil, lidé žijí stále v iluzi, že to bude neustále jako v nějaké pohádce, kdy si pošlou v prosinci pro jahody. Už brzy ale poznají, že si nebudou moci dupnout a chtít vždy všechno. Zapomněli jsme, že kdysi jedli lidé podle toho, jak se střídaly sezóny. Mnoho lidí se domnívá, že se všechno vrátí do normálu. To je iluze. Jsme na vrcholu doby chemické. Ví se, že každá civilizace, která byla před námi, měla období vzestupu a pádu. A my už kloužeme dolů. Musíme se zkrátka změnit. Mnoho věcí je neúnosných. Třeba dovoz, kdy se přes půlku zeměkoule vozí spousta zbytečností. Takhle to dál nejde. O tom, co nás čeká, ale také, jak se co nejlépe postarat o své zdraví, si budeme povídat také dnes. I dnes je mým hostem inženýr Vít Syrový, autor knih Tajemství výrobců potravin, Tajemství kosmetiky a mnoha dalších. Jsem ráda, že jste tady. Dobrý den. Dobrý den. Pane inženýre, vy se hodně ve svých knihách a článcích a přednáškách věnujete éčkům. Myslím si, že dlouho u nás byla doba, kdy jsme éčka úplně ignorovali. Naopak líbilo se nám, když je ta potravina taková jako pěkně balená a barevná a podobně. Pak zase došlo k opačnému extrému, že spousta lidí získala dojem, že když je tam napsáno jakékoliv éčko, tak je to úplně špatně a pravděpodobně zemřou. Takový ten přístup od zdi ke zdi. Už jsme se o tom bavili několikrát, už jste o tom i vy určitě mnohokrát mluvil, ale přesto můžeme si alespoň trošku říct, jaká éčka jsou skutečně taková, že bychom se před nimi měli pokřižovat a jaká éčka jsou zkrátka jenom označením třeba i přírodní chemické látky, která je přidaná. To bychom tady byli dlouho, protože ono je třeba přes 300 u nás povolených. Mám čas. Já bych spíš, já bych to popsal jako jinak. Samozřejmě takzvané éčka přídatné látky se přidávají do potravin a můžou mezi ní mít i vitamíny. Některé jsou třeba i zase skutečně z přírody pocházející jenom nějakým přírodní barvivá a podobně. Přesně tak. Třeba z kurkumy se izoluje takzvaný kurkumín a je to barvivo a zase nic proti tomu. Tam bych spíš odkázal zájemce jednak tam na svých stránkách a v té knižce Tajemství výrobců potravin je třeba i takový tahák, kde já tam přesně tam rozdělené ty éčka do pěti skupin, kdy zelené, jak by jste se zmínila, jsou ještě ty přírodní. V prostředku je tam vlastně to jako takový systém semaforu žlutá, kdy je to na uváženou, ale ještě pořád je beru. To znamená, já když nakupuju i s touto vlastně tímto tahákem, jenom bych zdůraznil, nemusí tam skvít éčko, může tam být i chemický název, takže se to je v tabulkách, takže do té trojky jako ve škole to beru, když bych si vzal to odčíslování od jedničky do pětky těch pět skupin. A teprve to, co je navíc, to znamená čtyřky, pětky jako ve škole. To už je červená. Už jako neberu červená. A černá jsou prokázané škodliviny, kde já jsem viděl ty oficiální studie, že to buď způsobuje třeba, nebo může to být karcinogenní, nebo to ničí nějaké orgány, takže tam ještě černý, to už je hřebíček do rakve. A pouze tam jde o to se vyhnout alespoň tomu nejhoršímu, jako to je. Je to systém, který víceméně tím, že žijeme ve světě, když se musí člověk tím pročíst, jak už říkal Werich, tak se doporučuji číst i složení, nekupovat zajíci v pytli. Kdokoliv cokoliv kupuje, když si bude kupovat něco jiného, tak přece si aspoň seznámí s tím, co to je, z čeho to je, jak to může, k čemu to může být prospěšné, tak i tady si přečtu, jaké složení. To platí jak pro potraviny, tak pro kosmetiku. Opakuji znova, že na tom lidé prodělají, protože jakmile si budou kupovat to, co je v tom chemickém a doslova v tom systému co nejvíc vydělat, tak to rozhodně ani to tělo to nezásobuje, ani třeba naši kůži, mnoho žen zjistí, co můžou i ty nevhodné krémy udělat, nebo nevhodné třeba barvy na vlasy,
Ne, to je zase na celé dlouhé povídání. A tam je prokázané, že třeba co si způsobí rakovinu. No a proč ti rakovinu? Jako to je pro mě i o tom takový půd sebe záchuji, by nám měl napovědět, jako já přece nechci takhle ošklivé nemoci, teď potom to léčení, všechno to, každý to uslyšel o tom, co to obnáší, takže proč do sebe dostávat něco, co je prokázané jako rakovinotvorné, nebo ještě takové to nejhorší problémy zdravotní vyvolávají. A které látky tedy, když byste měl vyjmenovat třeba tři, které vás napadnou, které označujete tou černou, že to je ten hřebík? Třeba ty dusitany, jak už jsem říkal, mnoho těch umělých syntetických azobarvych. Je dokonce zajímavé, že Evropská unie už i přiznala oficiálně, že to je špatné, protože v jednom, už jsem poměl, který to byl rok, tak se přiznalo, že určitá takzvaná azobarvivá, což je taková chemická sloučenina s dusíkem, a které jednoznačně poškozují játra a dělají takové různé věci v těle nedobré, tak se mimo jiné ještě se zjistilo třeba u dětí, kde se děti jsou nejvíc náchylné na jakoukoliv chemii, to je podle toho, buď se osypou, že mají nějakou alergickou reakci, nebo se to na nich projeví jinak, tak už dlouho se třeba vědělo, že určité ty azobarviva umělé kdysi byly třeba v lentilkách. Už teď tam nejsou. Že no, už jsme zrušili i lentilky. Že způsobují hyperaktivitu. A Evropská unie oficiálně vlastně potom musela přiznat, že se kdo by je chtěl používat, že by to musel napsat, že může nepřízně působit na schopnost soustředění a činnost u dětí. A velmi zajímavé bylo, že když tohle ty výrobci dostali jako příkazem, tak během krátké doby nahradili ty azobarviva přírodními barvivy i u těch lentilek. To já jsem byl překvapen, když si mě jedna televize pozvala taky do Kauflandu velkého, měli jsme tam hledat právě ty azobarviva, ty škodlivá v limonádách, v bonbonech, a my jsme je tam nenašli. A to bylo skutečně během několika měsíců, to znamená barvy a umělá sladidla považuji, že jsou velmi škodlivá, to zase může v ledvinách způsobit nějaké novotvary, nádory. Takže vlastně tohle slovo říká umělé barvivo, umělé sladidlo, konzervanty obecně jsou jedovaté, prostě je to něco, co tam je navíc, aby se to neskazilo. Takže už to slovo většina konzervantů je nejedovatějších a opakuju, stále varuju před dusitany, protože z toho vznikají zase prokazatelně rakovinotvorné látky a bylo i prokázáno, že vlastně častá konzumace uzenin ještě v kombinaci s nevhodnou jinou stravou, že je vyšší výskyt rakoviny střev a žaludku a to máme poměrně vysokou, takže ne, tam bych řekl, že to je, zase se vracím k tomu, že už je to i oficiálně známé, to není žádné tajemství, pouze si lidé hrají, mě to trošku jak přijde jako na pštrosa, strkají hlavu do písku, říkají si, u nás to nepostihne třeba, pak je to postihne, křičí ouha, teď se neví pak co s tím. Je to docela náročné, to, co vy říkáte, protože to znamená, že skutečně každý nákup je v podstatě dvouhodina samostudia, protože než přečtete všechny ty neviditelné... Nevám budu oponovat, prosím vás. Samozřejmě nesmí člověk nakupovat podle slevového letáku. Anebo podle toho, co reklama někde doporučuje. Doporučuji, aby si lidé uvědomili, co potřebují, i si to třeba napsali na papírek, co vlastně jdou koupit. A potom to zkontrolování toho složení, pokud nenakupují pořád úplně jiné věci, tak si ho zkontrolují jednou, dokonce i doma si ho můžou zkontrolovat. A příště si to nekoupí. A jakmile člověk už trošičku se takovou tou džunglí, jak se říká, proklestí, že už se v tom alespoň trošičku vyzná, tak prostě pak už ví, že nemusí se dívat do bílého jogurtu, jestli tam něco není, nebo do tvarohu, do másla. To vlastně by tam neměly být tyto přidatné látky. No a vy jste, promiňte, že vás přerušu, vy jste čekal přídatné látky v hranolkách obyčejných, když jste vlastně tehdy zjistil, že já proto dcera... o tom píšu, že to je nebezpečné a v podstatě je to, závisí to na lidech, jestli budou tomu věnovat tu pozornost nebo ne. Jako když jsem se dozvěděl, já když zjistím, že něco špatného, tak se už dál nebudu tím riskovat nějaké ty problémy u sebe nebo u dcery. Znamená, nečekám to, ale víceméně stále do kolečka o tom mluvím z toho důvodu, aby se lidé uvědomili, že není to tak jisté, že co si koupí, že je, řekněme, ještě vůbec, že je přijatelné, ne, že by bylo zdravé, ale že to tělo to dokáže zpracovat a
v podstatě je to něco podobného, jako když přece ví se o tom, že nemáme jíst třeba plesnivé potraviny, ví se o tom, že nemáme jíst něco, co je opravdu zkaženého. Všichni se učí o hygieně a tak dále, tak proč by se neměli brát, to jsou nějaké teda mikrobiální patogeny, takzvané brát v úvahu i chemické patogeny nebo chemické škodliviny a ty jako se jim vyhýbat něco jako plesnivé potravině. Znamená, je to nějaká určitá práce navíc, ale jako jednoznačně jsem přesvědčen, že když už někdo maličko si v tom udělá ten přehled, tak příště, když kupuje něco podobného, už to nemusí kontrolovat. Hmm. Takže stačí jedno a ono i v té knižce tam popisu ty nejrizikovější potraviny, tak najednou pak zjistíte, že si to člověk musí vyselektovat a samozřejmě nebude kupovat různé trvanlivé potraviny, obecně takové ty většina uzenin, jak už jsem třeba říkal, taky jako je pro mě nejedlých, dokonce ani kočky pak to nechtěly, nebo zvířata někdy jsem už zaslechl. Takže jako je to pro mě jako něco takového, co je úplně stranou a teď se zaměřuju na to, co se dá jíst a tam si to občas kontroluju. Je asi pravda, že je potřeba si také udělat takový svůj top ten osvědčených věcí, ke kterým se člověk může uchýlit, protože já si vzpomínám, že jsem vždycky řešila u různých konzerv a podobně, aby tam nebyl masokostní separát, že jo. Přestože člen Evropské unie říkal, že Češi milují separát a proto je ta dvojí kvalita potravin, protože k nám se nedodává konzerva se svalovinou, ale s masokostním separátem. Pak ještě si hlídám, aby tam nebyl bílkovinný hydrolyzát, ale pak mě jednou odstřelila skleněná konzerva z párky, protože tam bylo napsáno jenom krevní plazma. Že ty párky, tam nebyl vůbec jako žádná bílkovina, jo, byla tam jenom krevní plazma. To zvláštní, co je v tom, no, víte, jak jste se přečetla. Hmm. Tak to, je takhle to, každý jako tam najde tolik věcí, to dokonce i v sušenkách, mám to v knížce, že i vegetariáni můžou být zděšení, že tam mají něco. Jo, ano. Přesně takovéhleho jako krve. No, já doporučuji skutečně si přečíst a nekupovat zajíce v pytli, jako proč kupovat nějaké párky, které neobsahují třeba maso. Když bych to vzal jako úplně jako takovou logickou otázku. Jako pokud to má být masný výrobek, tak on má být naprostá většina z masa. Třeba víc než 90%. Pokud by tam nebylo maso, ale bude tam chemie, tak k čemu? Víte, ten směr jde takovým neuvěřitelným tempem k tomu, že lidé chtějí dělat syntetické bílkoviny a stále něco jakoby vylepčovat a dělat to úplně umělé a potom si skutečně někdo něco koupí. Bude to jenom umělá hmota. Já bych ještě potřebovala jednu osobní otázku, pane inženýre. Jak vy jako chemik byste to mohl vědět? Já jsem nedávno otvírala nějaké šampaňské víno. Nevím přesně, jestli nebylo jenom šumivé, to si teď, nebo jestli to nebyl nějaký, jestli to bylo opravdu šampaňské, ale bylo to šumivé víno. A na té láhvi bylo napsáno, může obsahovat stopy z kořápkových plodů a korýšů. Já bych to snad zvládla i v sušenkách, tam jsme zvyklí, že jo, on může obsahovat stopy celeru, když si koupíte prostě kakaové věnečky. Ale jak se může korýš a ořech dostat do toho šampaňského? Umíte mi to vysvětlit? No to neumím, ale ono tam, když si uvědomíte ty chemické výrobny, kde se vyrábí, jestli to bylo nějaké to šampaňské, takzvaně nealkoholické, tak je to doslova... Nebylo, bylo to normální alkoholické, jenom, jak říkám, nebylo to možná šampaňské víno, bylo to možná jenom šumivé. No tohle je těžké, jak to vysvětlit. Podle mého názoru ten závod jako dělá mnoho jiných věcí a co se týká takhle těch zbytků, těch korýšů, tak právě to je ta oblast těch takzvaných přídatných látek, že mnohé z přídatné látky se dělají z naprosto nepochopitelných surovin. V podstatě něco se vyrobí z něčeho, aby se to přidalo někam. Samozřejmě pokud si vezmu jako víno, jak by správně mělo být, že se to jenom, jsou to vinné hrozny, které se nechají zkvasit, tak to už bych řekl u těch nějakých konvenčně kupovaných je dost taková pohádka, to je vlastně chemie zase od začátku do konce. A pokud tohle bylo otázka, co tam bylo ještě ve složení, pokud jsou tam nějaké přídatné látky, tak oni skutečně můžou, aby to třeba zalkalizovali, tak tam můžou dávat nějaké tyhle ty rozemleté
z nějakých, z čeho, že to bylo, jste říkala? Korýši a skořápkové plody. Je to zvláštní, no. No, tohle to teda nevím, protože to je opravdu rébus, ale v podstatě v dnešním světě jako je možné všechno, protože já několikrát, když jsem zaslechl, co všechno našli lidé, doslova tam, kde by to vůbec, ale vůbec nečekali, tak je to na zamyšlení, abych se možná vrátil k tomu počátku, jak byste říkala, že by to někdo dělal, že by to v podstatě někdo dělal jako schválně. Mě třeba překvapí, jak často se dá do potravy nebo do nějaké kosmetiky ne jeden konzervant, ale třeba 3 nebo 5 konzervantů. A teď si říkáte, proč to tam dávají. Nebo nějaké umělé barvivo, které vůbec tam nemá žádnou tu funkci. A se si říkáte, proč to tam dávají. A zdravým rozumem to nemůžete pochopit. Je to tam jednoznačně zbytečné, takže mnohdy ještě říkám, jestli třeba nemají nějaké zbytky, neví co s tím. Teď to potřebují do něčeho zamíchat. Tak si vyberou něco, co si říká, že nebylo lidé sledovat, třeba šampaňské, a něco tam zamíchají, nějaké zbytky nebo těch potravin. Jsou fakt takové věci nepochopitelné v tomto průmyslem odvětví, že někdy si říkáte, no tohle to nechápu, já to taky nechápu, proč se to tam dává. Pane inženýre, víte, Syrový, vy jste tady zmiňoval, že některé přídatné látky mohou způsobovat rakovinu, žaludku, tlustého střeva a tak dále. To, že některé přídatné látky, některá éčka způsobují alergie, to tak nějak obecně víme. Už méně se vědělo o tom, co jste tady také zmínil, že některá ta azobarviva způsobovala hyperaktivitu u dětí a podobně. Jaké ještě zdravotní problémy, se kterými jste se nějak setkal nebo jste o nich četl, mohou způsobovat nevhodné potraviny? Téměř všechny. No se neví, že vlastně rakovina a srdečně cévní onemocnění jsou teďka největší takzvaní zabijáci v úvozovkách. Ale neví se, že rakovina, aby vznikla, musí se dostat do těla nějaká takzvaně rakovinotvorná látka, která poškodí jádro buňky a se stane z té buňky rakovinotvorná. To znamená, ty látky, které, nebo ty chemikálie, které jsou v těch potravinách, a to můžou jmenovat ty pesticidy, tak oni můžou jako kdyby iniciovat vznik toho rakovinotvorného nádoru. A co se týká srdečně cévních, tak i tam byla úplně jednoznačně už prokázána úzká souvislost. Jeden lékař dokonce promluvil, který celý život operoval cévy a už, když už byl starý, tak říkal, že už nemůžete lež dál snášet. A vlastně tam popsal, že vůbec není na vině cholesterol, ale záněty cév. Že vždycky tam našli záněty cév a on doslova řekl, že ty záněty cév vyvolávají dráždivé látky, které kolují v naší krvi. To znamená, ta veškerá chemie způsobí to, že v těch cévách se dělají nějaké takové jako kdyby záněty, potom trhlinky. Tělo, aby to zachránilo, to zalepí ne, právě cholesterolem, máte jako takovou loukoplaci, představte, pak se to zužuje, ucpe se to a víceméně je z toho třeba ta mrtvice. To znamená, obě dvě tyhle ty nemoci jsou jednoznačně úzce svázány s tím, co jíme, co pijeme. Neví se ta věc, která se sice je to v oficiálních i lékařských už časopisech, že hned k těm vlastně dvěma, ale teď nevím, jestli už to dokonce nepředstihli, je otrava chemickými látkami. Ale přirozeně, ne to, že by se člověk jako otrávil. Otrava chemickými, znamená zase... Jako postupná otrava? Organismu, něco, ale jsou v tom i zahrnuty léky. Pokud někdo má hodně léků, samozřejmě chemických, jsou lidé, kteří mají třeba 10 různých tabletek denně, kombinují to, ale potom i všechno vlastně ta chemie, co je ve stravě, v nápojích, takže to už soutěží s rakovinou a se srdečně cévními onemocněními. Mimo jiné dostávají se do těla už i injekčně. To je teďka ten největší hit, samozřejmě si napíchat všeho možnýma vakcínama. Zase to je chemie, to není nic přirozeného. A v podstatě jako ty vedlejší účinky jsou naprosto různorodé, ale výsledek je, že už se necítí člověk dobře, necítí se zdravý, ale něco se děje, někdo to může třeba jako ekzém nejdřív pozorovat. Někdo to pozoruje tím, že najednou mu nefungují trávicí orgány, jak mu dřív fungovaly. Játra se tím ničí, ledviny se tím ničí v podstatě. Na cokoliv si vlastně vzpomenete, tak tam můžete to dát do souvislosti s tou přemírou chemie, které to tělo už není schopné buď teda nějakým způsobem vyloučit, to je jedna cesta, to je ta lepší,
ale už to právě není možné nebo někde uložit. V těle zase jsou nějaké takové černé skládky, to znamená, všechny téměř nemoci, jsem přesvědčen, mají svůj původ, samozřejmě oni mají i v tom nevhodném jako duševním nebo psychickém nastavení, ale to je už i v tom, že lidé teda kupují, co je nejlevnější a že jim úplně jedno, jak se o své tělo starají, že do něj doslova jak do popelnice nahází vlastně všechno, co je, jak už se dokonce se to někdo objevilo myslím, že v oficiálních zprávách, jak tehdy to řekli, že Česko je popelnice Evropy, že sem dováží z Německa a od jinu takové nějaké ty méně kvalitní potraviny, ale to lze říct i z hlediska toho těla, jako když jsou to nějaké zbytky, které jsou nepoužitelné, nebo nějaké, vracím se k té chemii, prostě ropný průmysl neví, co s určitým frakcemi ropy, tak se z toho udělají nějaké Ečka třeba, nebo do kosmetik nějaké ingredience. A v podstatě, jako kdyby to tělo slouží jako aby to se tam přepracovalo a můžeme to přeneseně říct, že to je potom odpad, který se dostává do těla. Pane inženýre, máte nějaké vysvětlení pro to, že celý svět je teď paralyzován strachem z koronaviru, ale přitom, co se týká dopadů Eček v našich potravinách, tak tam máme tak zvláštně pro strach uděláno? Ale nejen prosím vás Eček, ale když si uvědomíte, to už víc lidí se vyjádřilo, že nikdo neřekne proti kouření, nikdo neřekne prostě takovým jednoznačným zabijákům, které způsobí to, co ono. Jako já proto vysvětlení moc nechápu to, spíše zvláštní, jak média dokáží zmanipulovat naprostou většinu obyvatel této země, jak lidé se jak před oltářem klaní před televizí, když tam něco řeknou, tak se z toho téměř zhroutí strachy. A v podstatě je to jenom o manipulaci, protože skutečně, když si člověk uvědomí právě, to už mnoho, prosím vás, i onkologů, už to nevydrželi ani v Senátu, myslím, že to už na posluchači znají, když už nějaký ten onkolog už nevydržel a musel tam mít dlouhý proslov, protože, jak se říkalo, kdo umřel na covid, a zase je to otázka, jestli umřel na covid vůbec, ale když on říkal, kdyby se do televize řekl, že každých 20 minut umírá někdo v Česku na rakovinu, poměrně za hrozných, zase to není, jako, je to velmi bolestivé. A to znamená, je to spíš o té manipulaci, že lidé se nechají zmanipulovat a že uvěří tomu, že je nějaký strašák, který může uškodit a vůbec, že už neuvažují samostatně, aby si řekli, co já můžu udělat pro své zdraví. Tam je třeba takový, ještě bych možná připomněl jednu takovou věc, kterou mnozí lidé možná neslyšeli. Každý zná Pastéra, pasterizace mléka. Málo kdo už zná Antonína Bešampa. Byly to dva věci, které byly přibližně ve stejné době a které byly naprosto proti sobě. Pasteur řekl, že na vině jsou mikroby a za všechno můžou mikroby, proto se musí pasterovat, ale vyhrál tím i chemický průmysl, všechno se musí zabíjet. Bešamp tvrdil, ne, na vině je půda. A teď popisoval, že každá rostlina vyroste na vhodné půdě a to samé je i z hlediska našeho těla. Ať už je to vir nebo bakterie nebo jiné nějaké tyhle ty mikroby, oni vyrostou jedině tehdy v tom těle, když my máme něco tam narušeného. Ve zdravém těle se neuchytí, nerozmnoží se. A když my si uvědomíme jako tuto věc, týká se to hlavně imunity. Teď se to moderně říká, jak je důležitá imunita. Pokud my imunitní systém skutečně doslova si hýčkáme a snažíme se ho podporovat, tak je pravděpodobné, že překonáme všechno možné. Pokud ho denodenně lidé ničí chemii, imunitní systém je bojový systém a on reaguje nejen na nějaké mikroorganismy, ale reaguje i na všechny chemické látky. A pokud jsme ve stálém stavu války, kdy ho doslova jako bombardujeme nějakou chemii, tak je jasné, že on je rozladěný a potom už nedokáže zvládnout třeba obyčejnou nějakou nákazu. Takže to vysvětlení je pro mě, nebo spíš to nepochopitelné, ale že zase je to nějaký záměr, že lidé se chtějí zmanipulovat jenom na něco, aby teda se lekli a honem utíkali jen, ať do nás napíchají plno injekcí, ať jsme teda zdraví. Přidusí se, tam ještě bych dodal třeba k tomu zdraví, když si uvědomíte, jak je škodlivé, když lidé nedýchají, když mají pořád nějaké náhubky a v podstatě dýchají vlastní oxid uhličitý, tím dochází takzvanému překyselení organismu a zase ty mikroorganismy nebo jakékoliv, ty nemoci se můžou mnohem více projevit. A to znamená, je třeba to úplně převrátit a samozřejmě ten, kdo se bojí, jak vy říkáte, tak asi mu není pomoci, tak musí holdit svou cestou. Ale ten, komu je život a zdraví milé, tak by měl skutečně zastavit, zamyslet se a říct si, co já můžu udělat tak, aby to tělo jakž takž to dokázalo zvládnout.
Na to se zeptám hned v zápětí, co udělat, aby toto tělo dokázalo zvládnout, ale spíš se chci zeptat, protože to, co vy popisujete, je skutečně systémová změna a chtělo by to z gruntu, aby vlastně o tom rozhodl každý z nás. Každý z nás se rozhodl, že se bude trošku jinak stravovat, že opravdu bude hlasovat tím nákupním košíkem a podobně. Ale jsou lidé obecně ochotní žít bez chemie? A teď nemluvím jenom o chemii v hnojivu a právě různých konzervačních a přídatných látek, ale když se budete bavit s mladými, tak oni řeknou ano, my chceme ten čistý svět, takový až ten idealizovaný a podobně, ale v zápětí na to, když jim dodáte, že to znamená také jako žít bez mobilu, bez počítače, bez jejich módních obuví a nejrůznějších bundiček udělaných z petlahví, tak to je pro ně nepředstavitelné. Jsou lidé ochotní? Já ještě tam bych to rozdělil skutečně na více jako věcí. Co se týká toho, co jí lidé, co pijí, nebo co používají jako kosmetiku a třeba čistící prací prostředky, tak já jsem přesvědčen, že čím dál tím víc mladých lidí nejenže jsou ochotní, ale v podstatě to i rádi dělají, protože si přijdou, že jsou jiné. A víceméně kolem mě už jsou skoro jenom lidé, kteří se takto snaží, jako aspoň co já znám, nebo když ke mně chodí klienti, tak zase už jsou na cestě a chtějí to dělat jako lépe. To znamená, já už skoro jako nějakým způsobem neberu ten zbytek světa, který samozřejmě asi existuje. Takže jako, já bych začal jako po takových částech, abyste lidé alespoň stali jít o jídlo, pití, prostředky denní, péče. Samozřejmě, co se týká mobilu, počítače, takže dokud ještě fungují, tak i my je využíváme, v podstatě nebudeme říkat, že zatím je nemáme, až se vypne internet, tak v podstatě tohle to nebude, ale to těžko se v této době, jako kdyby těm mladým zakáže. Samozřejmě je už dobré jim vysvětlit, jak jste tady povídala o tom, že museli mít nějaké všechny ty oděvy a tak dále, tak tam je zase naprosto jednoduché motivace říct jim, tady jsou úplně umělá barviva, je to úplně umělá hmota, nechceš přece být v umělé hmotě. A vlastně řekl bych i takový důkaz toho, že lidé to chtějí, je kolik najdete i ve obyčejných supermarketech, najednou je bio, z biobavlny, jo, něco. Oblečení, které bych řekl, alespoň trošičku má blíž k té přírodě. Víte, ten přechod z hlediska této doby k tomu lepšímu, já si myslím, že musí být každý si udělat tu svoji latku, každý jako podle svých možností a zlepšit to, co je možné a samozřejmě neříct, nebo ono to ani nejde, jako buď nás příroda všechny vypne, stačí jedna velká erupce na slunci, ani ty mobily, ani ty počítače nebudou fungovat a v podstatě to bude vyřešeno. Ale jinak jako dobrovolně se lidé toho nezdají, pořád to budou jako chtít, ale co se týká jídla, to už je jiná věc, jako tam skutečně člověk může udělat tu změnu a zase i podle těch finančních možností a víceméně první vůbec je začít o tom uvažovat, uvědomit si to. A těch mladých lidí já dokonce si myslím, že je víc, samozřejmě teď nemyslím ty, kteří už propadli všemožným, ať už jsou to návykové látky nebo něco jiného, někomu je úplně jedno, co s tím tělem udělá, ale v podstatě hodně mladých maminek třeba, což mě překvapilo, už mnohokrát jsem na takových různých akcích, kdy maminky kvůli dětem najednou se začnou zamýšlet, říkají, no a teď to dítě, dokonce to vidí fyzicky, prostě to dítě se osype, má obrovský ekzém a ta maminka, když si mi vyprávila, jak udělala jednoduchou změnu, hned po porodu, říkala, že měla obrovskou chuť na maso a spala se šunkou od rána do večera. Malinký chlapeček se osypal úplně, když ho kojila a ona pouze tehdy se dostala nějak přes někoho k té mé knížce a udělala jednoduchou stravovací, jako kdyby nápravu, že úplně vyřadila ty uzeniny. A během 2-3 dnů ten chlapeček mu to zmizelo z kůže a paní doktorka se divila, říkala, takhle čisté dítě jsem ještě neviděla. Kůže. Nebo takovou změnu. Jo? A v podstatě tam tohle už je pro mě veliký, jak bych to nazval, úspěch, kdyby hodně lidí prostě, jak byste říkala, přes ten nákupní košík a přes i ty jiné systémy, protože hodně se teďka nakupuje přes internet. Hodně i lidé nakupují přímo u toho farmáře, tak tam se dá to posunout k tomu lepšímu a myslím si, že to každý i na sebe pocítí. Pane inženýre, poslední otázka. Když byste teď aspoň lidem poradil nějakou takovou
až rychlokvašnou informaci, když si chtějí ulevit. Poslouchali teď, jak změní třeba svůj jídelníček, něco si třeba přečtou u vás na webu a kdyby to chtěli podpořit nějakou bylinkou. Jaká je ta, která se dá třeba užívat i dlouhodobě, není nebezpečná? Co byste poradil? Já bych spíš začal tím, aby si skutečně uvědomili, že tělo potřebuje nepostradatelné látky, ať jsou to vitamíny, minerály, ale vlastně, že je to velmi široká paleta. A v podstatě tohle je pro imunitu nesmírně důležité. To znamená, já bych neřekl jednu jedinou bylinku. Samozřejmě jsme mohli někdy na jaře udělat očistnou kůru, kde bude i pitný režim, kde jsou různé bylinky. Teď v této době na zimu si myslím, že každý může doma klíčet třeba například, když nemá ty bylinky. Samozřejmě to, jakou konkrétní bylinku jsme se museli i pro každého je to jiné, nebo z hlediska nějakých problémů, ale já bych vůbec, jako ještě se tady nezmínilo, nejde jenom o to, že ty potraviny, které jsou řekněme chemicky pěstované nebo nevhodně pěstované, tak oni neobsahují vitamíny, téměř žádné minerální látky a tělo nemůže fungovat, pokud jim má dostatek. To znamená uvědomit si, že my potřebujeme tomu tělu prospívat tím, že mu dáme všechno to nejlepší, co vlastně ryby ono potřebuje a obecně ho nezatěžovat. Takže já bych úplně konkrétní bylinku pro tuto dobu nedal, protože samozřejmě těch je mnoho a je to spíš na celý pořad. Tak dobře, tak si ten pořad ještě společně připravíme. Pro tuto chvíli vám moc krát děkuji, ale jsem ráda, že jsme si stihli říct alespoň zásadní věci o našem stravování a o tom, jakým způsobem si pomoct pak bylinkami a jakým způsobem stravou upravit nejen své zdraví, ale také svůj duchovní svět, tak o tom si budeme povídat někdy příště. Díky moc. Naslyšenou. Milí posluchači, jsme moc rádi, že nás posloucháte. Na našich webových stránkách najdete všechny doposud odvysílané díly, jejich přepisy, ale také autorské glosy a komentáře. Pořady můžete poslouchat také na Facebooku či YouTube. Zároveň vám děkujeme za vaši finanční podporu a vy, kdo ji zvažujete, tak číslo účtu najdete na našich webových stránkách. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.